Takže čauky lidi, dneska budeme hrát Portotens. Dneska v tomto díle se pokusím získat Matildu. Vydělám se na ní, koupím ji a bude. Takže z tohoto tanku Vicross Medium Market 3 rozhodně víte, že zkoumě Matilda. No a já chci, jak to říct, já chci Matildu. 3900, málo? Co? Jo, to je málo. Matilda je IV, to. Tak, co je potřeba vyzkoumat? Hnedka Clever. Kamerovat, převést, ano. Kolik máme? Máme 0, 17, celkem 17. No jo, takže garáž, voilà. A zahrajeme se rovnou jednu bitvu s Matildou. Tady je můj kamarád. Pozdrav. Čus, boss, smrčáku, kakamos. Bude taky mluvit do videa. Nenechte se s ním svést. Že jo? Rejči? Ty vole, ne, asi nejsem pod stolem. Ale chápeš, že já musím. Nechceš si v nějakém videu zahrát tak chatu? Možná jo, ale už mi nemluv do videa, budu mluvit jenom já. Já se vůbec nebudu mluvit do videa. Hej, a nechceš to jednou zahrát chatu? Nechceš? Jo, chci, ale nějakým jiným. Hej, střel, pojďem střel. Brbeče. Ty seš retard. Jsme high. Co je? Máme zakázaný Bartka.